Jdem to sežrat. Takže, počkej. Judas. Takže tady máme video pro Judas Bible. Je tu hromada hambáčů a my jdeme pro ní. Nejsem moc rychle, ale. Proč? Jen pomalu. Ale trápení za pár bodů. Bože, mi to tak nejde. Já už jsem splnil. Ne, ale jo, to vlastně jako říkat 8, aha. Takové trápení za pár bodů. Bože, mi to tak nejde. Já už jsem splnil. Díval jsem se na toho, co je první, vole, jak dělal Batmana, vole, tráma. Já můžu, když tak sníst Tesco, jak budeme točit to zamrznutí. No, to říkám, Už nebude to všichni zahrát. 2 na 2 si, vole, No. tam bude dělat každý jde sám. Dobré to bylo. Dobré to není. Mně to prostě nejde, já nevím, protože já málo jím asi. Tak.
Já jsem mu psal, že se mi nejde přihlásit. On ti napsal jako, že... Tak já se pak kouknu. Já řeknu Patrikovi. Ne, on napsal, že to bylo zamítnuto, protože tam nebyl obličej. A pak, jak jsem si to dávala pěst do pusy, tak mi napsal, že tam musí mít vyfocené klouby a palec. Já jsem měla úplně stejnou fotku jak na Borka, úplně fakt tu samou. A je to možná. Jako musíš mít palec toho. No, ne, musí na té fotce vidět palec a klouby. Mě napsal. Jak to jako můžeš? Cože? Nesmí vidět. Nebo nesmí. Ne, musí, Nesmí, bo já Nesmí nevím. vidět. Měla se to prostě Nesmí, aby To by vidět nesmí. Nesmí, protože jakože, že ten dřív to měla málo pusy, chápeš? Takže mám malou pusu. Ježiš, Olina. Říkáme, že dám tobě nebo někomu do pusy a... Proč tím vstupuješ, to bude hnusný konec. No, No konečně je konec, prosím tě. tebou je to hnusné celé, jo. Ty mi pomaluje, prosím. Dostal si tričko, no proč to mě bude předat? Na sobě, že? Já mám. Jestli musím nastříhnout. Já to jinak neroztrhal. Je to vyšlo podvody do kamery. Já mám můžu lištit, že? Já? My to vlastně ne. To už Ne. mám. Však ona se mu Já to nemohu nezbalit, já budu zkazit ty Já nechci jinak vidět splatý. Můžu taky? Ne, já nevím další. Že prý se můžu možná, že prý se možná můžu aj vyfotit jako jak oni tam... Skozava cizí ženy. Ty budu šukat. Vada říká, že to dělají kvůli, že by si mohla nemyslet. Ty budu taky. Já chci taky fotku se šukají. Jedna tam je, ale já jí nevěřím, jako Tak Pepo zasuň, vole, my se můžu vyfotit. Já mám třeba líbající se holky, ale nejsem tam. Kámoš tam je, ale prostě. To říká Michal, že jsi ze Skoubry na Silvestra. Už to dojet, prosím, teď už jedem. Co podí divné věci, že já se líbá s Růžkou. Tam No, tam bude pohodě v sobě, no. No, trošku mám. No, Tak aspoň ten finish zrychluj. Hej, pusti nějakou fanfáru. Tam teda. No, pak nemáš fanfára na ukytko. Roky ho pust. Já nejsem debil. No, tak ty roky teda nejsi, když to už 20 minut.
Čiž 30. Já se 40 a přitáhnu na hrad. Úplně na té kameře vidíme, jak je nafoukli, že ne? Půjde? Do Mekáča v Tesku? Nechceš jít? Tam to je nahoře někde. Nahoře někde bude. Ty vole, už nemůžu. No. Rychle, už má poslední kousek. Už tam páru. To ani nenahraješ si to video. Ukaž prázdnou pusu. To je jeho problém, já končím už v půlce. To nejde vůbec polknout. Jo, yes. Ne, to nejlepší. Ne, to není nejlepší, to nejlepší. Já jsem to ještě nedělal, mě to ještě nefučí. Tak chci vidět, jak to tam nahraješ. To je fakt nejtěžší říkat políkat jenom. Co bylo pro tebe horší, ty panáky nebo tohle? Já nevím, ty vole. Ty panáky šly během 30 sekund a toto. Během 30 minut. 30 minut. Ty půl hodiny? Hovoru, že? A